Matuš Lacko, autor naší první branky. Matuši, já bych tu první branku komentoval tak, že překvapila úplně všechny na stadionu, nejenom golmana hostů, ale řekl bych i fanoušky. Co tebe? Čekal jsi to, že to skončí v síti? Já už to ani nečekal, že to tam skončí, protože už párkrát se mi to stalo, že vyšla dobře ta strela, vždycky buď v břevnu nebo těsně od týče, takže já jsem sám překvapený z toho. Pak jsme dali ještě dva góly. Jak moc byla důležitá ta tvoje branka teďka při pohledu na ten celý zápas? Tak já si myslím, že po té branky zase jsme ještě víc drželi tu loptu, takže si myslím, že byla docela důležitá, protože jsme si vrli na balón potom, kombinovali jsme dobré, dali jsme na 2-0, mali jsme na trošku štěstí, na stavu 1-0 oni mohli vyrovnat ještě. Dali jsme na 3-0, začali jsme to hrát jak starý páni, trošku ten fotbal, takže docela laxně urobili jsme dvě ztráty u jejich vápna a ty breakové situace mají úplně super, oni nacvičené a z toho nás potrestali. No. Rostě Šamánek moc nechtěl komentovat, že jste se tam trošičku pohádali na hřišti, možná za toho stavu 3-1, 3-2, tak asi to taky nebude chtít komentovat. To je asi mezi námi, no, takže ale do toho tě emoce patří, byli jsme trošku na sebe naštvaný, protože byly tam lehké balony, povedzme, jako do mě a pokazil jsem od někoho jiného, já nevím, byli jako od druhých, vždycky na seba se na něj pozerat, takže každý jsme urobili nějakou chybu, ale jde o to, že když se jako trošku na sebe nasereme, tak se musíme aj pochválit, takže k tomu patří si myslím, takže asi tak. Pochválil bys tedy naše mužstvo určitě za zisk 3 body. Za zisk 3 body vále, no. Jako do 60. minuty super výkon, právě jsme super zodpovědně všechny na pár situací a no, jsme se sami pokazili. No. Ty jsi byl také u jedného gólostroje s Vlašimí, myslím, že tenkrát jsme vyhráli 6-1. Dnes padlo 5 gólů, ale loni 4-4, to tady jsi ještě nebyl. Vysvětlujete si to nějak v kabině, jak je možné, že zrovna v zápasech s Znojma s Vlašimí padá tolik branek? Já už se ani tak myslím, že se na nepamětám, takže na mě je to jako keby tak daleko, ale jsou asi taky supery, které prostě jsou specifické jako týmto výsledkami, asi jak to vždycky natrafíme, takže asi skoro náhod možná, no, trošku. Další zápas ve Varnsdorfu, jak se těšíš na dlouhou cestu? No, mě to jako nevadí, já už jsem si na to nějak zvykl, takže akorát mám 7 žlutých, takže doufám, že nějak ještě vydržím, no, takže je to, to je hrozný, to jsem v životě nezažil, takže doufám, že odvezeme si. Že neodjedeme bez bodu, tak. Já si ještě u těch žlutých zastavím. Jak je to možné, že je sbíráš? Říkáš, že si to ještě nezažil. Je to možná proto, že jsi takový ten středopolář, ten, který rozehrává tu hru a pak se k tobě teda dostane těch míčů více a pak třeba i ty fauly přijdou? Jak si vybavujeme vždycky těch žluté karty, tak většinou to bylo, že jsem prošoval hru, takže která byla nějaká breaková, dneska jsem to mohl těž u druhého gólu spravit a nespravil jsem dostat z toho gól, takže mohl jsem dostat skoro tu žlutou kartu a pak je to iba z toho, že prošujeme tě breaky a je mi to jedno, ale nic nehrálo.